kategorii 15+. A nejlíp od startu opět je to Michal Šorán z Bíliny na místě druhým, za ním je to Miki Nevrchla a na místě třetí je tam Pepa Kloos. Takže v čele stále dres Bíliny, podání Michal Šorána, následovaný ve čtvrtým super týmem a to je Miki Nevrchla. A na místě předtím tedy řecký úbo, a to je Pepa Kloos.